Voy. Uy. Já to unesu. Jsem ještě lehký. Mě to úplně, jsem se musel... A mě to dožu, veď co jsem ti brával, že ruky... A ne, já jsem si dal tak... Rozrezaný. Nerozrezané. Dobre. Má to že i málo. Tyko. Ty povedala, že se vrátí, už to už je to? Je to o trénink. Teraz budeme kružit okolo. Kdyby se prevrátili náhodou, teraz budeme také sluchy, pohona, prejazdy nějaké z rieky. Dá si s tím potom soutičko. Uj. Uj, ale. Studená je ta voda. No, však to je dobré. Ale já jsem si tam lahol a mě to zodrhlo chrbát. Jak jsem si tam hněď lahol, tak mě to drhlo chrbát. Co mi iba robil? A keby si bol sám na tejto rieke? A keby si bol sám na tej rieke? Tak... Toto už... Pane Bože.
Bože můj, ty si čo za člověka?